Vítejte na Roatanu. Pokud zvažujete možnost investovat do nemovitosti na tomto krásném karibském ostrově, bude nám ctí vám pomoci najít vhodný pozemek, dům či apartmán. Naše společnost Reality Roatan vás provede celým kupním procesem a zajistí veškeré právní úkony s tím spojené. Máme za sebou již několikaletou zkušenost s životem na Roatanu, desítky prodaných nemovitostí a mnoho spokojených klientů, kteří na Roatanu našli svůj druhý domov. Roatan jsme objevili se svým kamarádem ze Šumavy před 6 lety. 2 roky trvalo objevování, zkoumání, 2x ročně jsme sem jezdili. Původně jsem chtěl koupit starší dům, nakonec jsem koupil po 2 letech kondominium ve French Harboru. Štěstí, který jsem poznal, když jsem potkal Martina s Janou Musilovi, oni mě přivedli na myšlenku a objevili mě místo Coral View, fantastické místo. A umožnili mě to, že jsem tady postavil dům. Celý život stavím domy, ale tohle je úplně vrchol toho, co jsem si na sklonku svého života přál a představoval. Díky jim během 5 měsíců poměrně velký dům byl postavený za docela tvrdých podmínek během zimy na Roatánu a velkých dešťů. Ten jejich entuziasmus a nadšení mě tak úplně nadchlo, že já snad Coral View neopustím. Ještě nakrátko, ale pak se vrátím na delší dobu zcela určitě. Největším projektem, který zatím nemá na Roatanu obdoby, je projekt Coral Views Village, se kterým dlouhodobě a úspěšně spolupracujeme. Coral Views Village je jednoznačně náš nejúspěšnější projekt. Jeho nesmírnou výhodou je bezprostřední blízkost městečka French Harbor a unikátní výhledy na golfové hřiště Pristine Bay a ostrůvky Little French Key a Big French Key. Mnoho českých klientů zde našlo pozemek svých snů. Jeden z posledních možná čeká přímo na vás. Hello everybody and welcome to the beautiful island of Roatan. We are right now located in a beautiful development called Coral View Village. We're basically located 2 minutes from the town of French Harbor in the middle of the island. We're going from the south side of the island to the beautiful north side with our private beach and marina. We are located also next to the only 5-star golf course on the island. In the middle of our development is one of the only places on the island where you can buy hilltop lots that have 2 side views. We have about 270 lots in total. We sold 200 already. We also have a very international clientele of buyers in here. We have people from the US, Canada, South America, Europe, Denmark, Norway, Sweden, and of course the Czech Republic. One of the biggest thing for me being a developer here for 23 years is that this development have gone so fast and is in a momentum, and you can still buy in for a very attractive price, low price, and I anticipate within 6 to 12 months we'll complete the whole development and most buyer will see 100% to 100% appreciation on their investment, whether they buy and resell or if they build as well. I think people who build might even want to keep their house because there's nowhere else like this development on the island. Naši klienti nejčastěji nakupují hotové apartmány nebo pozemky, kde si následně nechají postavit dům podle svých představ. Pokud s námi chtějí spolupracovat, nabízíme asistenci a technický dozor při výstavbě domu. Klienti si mohou vybrat z široké nabídky architektonických stylů od klasických ostrovních dřevostaveb po luxusní moderní domy. Tak to vypadá dům ve výstavbě. Máme tým, který tvoří pouze profesionálové, jenž mají renomé a dlouhodobou tradici právě s výstavbou na Roatanu.
Jsou to především architekti, projektant, stavitelé a samozřejmě truhláři. Hned poté, co se zarovnají stromy za mnou, odkryje se majiteli nádherný výhled na moře. Část terasy nebudou podpírat žádné piloty a proto jsme nazvali projekt Orlí hnízdo. Kombinace úžasné přírodní scenérie a tohoto výhledu na moře je právě to, co zde všichni hledají. Tento dům jsme vystavěli za pouhé 3 měsíce pro naše klienty z České republiky. Jedná se o typickou dřevostavbu ostrovního typu, která stojí na dřevěných pilotových sloupech. Díky tomu je celý dům velice elastický a je zajištěna vzdušnost prostoru. Z terasy tohoto domu je nádherný výhled na Karibské moře a korálový útes. Pláž Havana Beach je vzdálená pouhých 5 minut pěšky. Snažíme se pečlivě identifikovat potřeby všech našich klientů a podle toho jim nabídnout individuální přístup. Vybíráme si mezinárodní projekty s nejvyšším investičním potenciálem a možností pronájmu. Pokud jste kdy snili o tom vlastnit svůj kousek Karibiku na tak nádherném ostrově, obraťte se na Reality Roatan, dáme vám to nejlepší z nás.